Teď to vypadá, jako kdyby do toho s tím už někdo sáhnul. Proč? Proč to takhle je? Hele, raz, dva, tři. Čau lidi, zdravím vás, já jsem Terka a dneska se tady podíváme na novou paletku od značky Morphe, která vlastně vytvořila paletku ve spolupráci s youtuberkou Jacqueline Hill. Určitě ji většina z vás zná. A Jacqueline už měla s nima nějakou tu spolupráci. Jedna byla dobrá, pak to bylo špatný a teď uvidíme, jestli je to dobrý nebo špatný. Je to moje druhá paletka od Morphe, kterou jsem si pořídila. Jako první jsem si pořídila 35B, takovou tu hodně barevnou, protože mi chyběly barvičky vlastně v mém kitu. A když jsem viděla tuhletou paletku od Jacqueline, tak jsem prostě neodolala a musela jsem si ji koupit. Jsem trošičku se bojím. Jako nebudu vám lhát, protože jsem viděla jsem samozřejmě pozitivní recenze na tu paletku, stejně tak jsem viděla i negativní recenze na tuhle tu paletku, takže jsem strašně zvědavá a trošičku se bojím. První, co teda chci říct, že se mi strašně líbí ten design, já mám ráda jednoduchost, bílý, prostě s tím stříbrným nápisem Jacqueline a odstíny vypadají takhle, to je prostě nádhera, prostě miluju to. Já tyhle ty odstíny zbožňuju. Nádhera. Nemůžu se dočkat, až vyzkouším konkrétně tenhle ten odstín, ten vypadá božský. Já tu paletku tady mám už několik dní a věřte mi, že mi strašně cukala ruka do toho aspoň maličko sáhnout, udělat si s tím aspoň jedno líčení a pak vlastně ostatní ty stíny vyzkoušet vlastně až takhle na kameru, ale ne, řekla jsem si ne, sáhni do toho poprvé až na kameru. Takže vlastně tady uvidíte můj první dojem z téhle té paletky. Co ale už jako jsem si všimla tady pár věcí, co mi jako nesedí a říkám si proč. Proč to takhle je? Jsou tady nějaký lesklý odstín. Takhle na tom světle docela vypadají rozdílně, ale tyhle ty dva, když se takhle vlastně na to kouknete, tak ty stíny jsou jako téměř totožní. Téměř totožný. Kor tyhle ty dva odstíny, tady jeden maličko do růžu a tady ten víc do bronzova. Uvidíme, jak se budou chovat vlastně, když je naberu. Jsem na to strašně zvědavá, protože mi jinak přijde, že tady jsou úplně jakoby zbytečně. Jsem z toho taková nervózní, jako proč udělat takhle téměř totožný odstíny, ale asi to mělo nějaký důvod, třeba do toho sáhnu a zjistím, že to je úplně, jako že tam ten rozdíl je veliký. Mně se do toho sáhnout prostě nechce. Taky to máte, když vlastně si pořídíte nový produkt, třeba novou rtěnku, nový stíny, nový highlighter a takhle, taky ten pudrovej. Nechcete do toho sáhnout, že se vám to líbí, jak to vypadá? Jo, tak tohle to mám i já. Co se mi líbí, je, že tady není úplně bílá barvička, je to spíš taková. Ivory barva mléčná, jo, není to úplně bílá, za což jsem ráda. A stejně tak jsem ráda, že tady i černá, protože černou pak můžete stmavovat jednotlivý ty stíny. Tu využijete vždycky, když už ne třeba na stmavení očí nebo na nějaký kouřovky, tak ji můžete využít i jako linku. Každopádně líbí se mi, že i když nebudete mít zrovna náladu na ty barevnější, bytě máte rádi, tak, rádi, tak, že můžete sáhnout i vlastně po těch jemnějších, jo, že tady fakt máte takový ty zemitý odstíny. Jak říkám, jsem zvědavá, jestli bude mezi těmi nějaký jako rozdíl, ale říkám, jsem strašně ráda, že to je i takhle nakoupený, že to je chytrý, že to fakt využijete jak na jemný denní, přirozenější líčení, tak i právě na takový to boom, výrazný. Teď to vypadá, jako kdyby do toho s tím už někdo sáhnul. A nebo je to jenom ta textura, jak je to tam uňácený. První teda zkusím ten světlej. Ha, to není špatný. Nevím jak vy, ale mě tady to třeba vyhovuje. Jo, protože já když budu dávat vlastně ten stín, já ho nebudu dávat na celý víčko, ale pod obočí či do vnitřního koutku, tak nepotřebuju to jako boom světlý. Tady to je zatím pro mě adekvátní pigmentace. Nevím, jestli to dostatečně vidíte na tom, na té kameře. Já to tady vidím akorát. A jdeme dál. Raz, dva, tři. O můj bože, och, kde jsi byla celý můj život? O bože, to je nádhera. Uvidíme, jak se to bude chovat na voku, s podkladovkou, protože tady to nanáším pouze prstem. Wow. Ale tady to nanáším pouze prstem na holou pokožku bez žádného primeru. Jo, takže ono se to zase chová pak na tom oku trošičku jinak, když to nanášíte tím štětcem a je tam nějaká podkladovka. Každopádně napadlo mě to trošičku srovnat s tou paletkou barevnou, jestli tam nejsou nějaký třeba stejný stíny. Tak tohle je ta druhá paletka, značně špinavá odlapka, na to je prostě kamé značka. A takhle vypadají ty barevné stíny a ten tady není, tak to jsem spokojená. Už jsem se trošičku bála, jestli náhodou většina těch stínů tady nebude, třeba těch fialových.
Ale ne, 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 žádný takový tady nemám. Je tady podobný, ale ne ten samej. Dále s tím, který chci vyzkoušet, teda tenhle, ten takový červený víno. Já jsem uchylná na ty barvy. Wow. To je nádhera. Musím rozprostřít ten pigment trošičku, ale tak tohle je pecečka. Teďko teda vyzkouším ty dva, ty, co se mi zdají hodně podobný. Tady máme jeden a druhý. Jako takhle jsou, jako jsou rozdílný, je tam vidět rozdíl. Jo, tak to jsem si hele odfrkla docela. Odfoukla. Jo, že tady ten je hodně tělovej. Další ty dva stíny, který vezmu, jsou teda tyhle ty dva, které jsou taky strašně moc podobný. Jo, hele, jako rozdíl tam je, ale malej teda. Tak ty jsou teda minimálně rozdílný. Ty jsou minimálně rozdílný a přitom jsou snad stejný. Takže teďko vezmu jeden z těch lesklí, tady ty dva. Tak se mi taky zdají stejný, či... Jo, ale ty hele, koukej na to. Oni takhle vypadají fakt jako stejně, ale ten odles mají fakt metalický. Když je do zlatová, do růžová. No tak hele, tak to jsem ráda. Pigmentace prvního teda jako je menší, ale zase furt to není žádná traga a tady ten je hodně dobrý. Teď už je ten rozdíl vidět, vidíte, jak jsem do toho sáhla, tak najednou ten rozdíl tam je vidět a jsou jiný. Jako hele, nemá to na stíny od Jeffrey, to bohužel ne, protože Jeffrey ten si fakt dává záležit, že ta pigmentace je tam, to je úplně top. Zvědavá na tenhle ten zlatý, ten vypadá moc hezky. A vypadá hezky, ale uvidíme, jo, tady zkusím. Wow, to je příjemný. A to je prostě nějakou v té mojí palece tady. Tak to hned vypadá. Zkontrol, tady ten červený, jestli je to na stejno. Pocitově úplně jiný. A jsou jiný. Jožeš, tak to jsem ráda. No tak to jsem ráda. Jo, že tady ten je světlejší v té 35B palece. A v té Jacqueline to, ale to je červená jako... jde do růžova, hele, ale není to taková trága, ale to je jako... teď vám ukážu ten druhej. Jo, ten je takový světlejší odstín, ale wow. Tak a teďko jako první se vrhnu na pleť. Jako make-up použiju tenhle ten od X1 Cosmetics. Je to takový ten make-up, který splývá z pleti. Dělala jsem na to recenzi, takže pokud jste to neviděli, určitě se na to mrkněte. Kdyby vás zaujal, tak na ně můžete použít i slevový kód Terry. Terry na Stay Unique S, ne SK. Co si říkám SK, protože oni mají jakoby první vlastně SK, že to je za Slovenska, ale teďko mají už i český e-shop, tak na tom českém e-shopu vlastně tenhle ten kód funguje. Mám odstín 01.0. A mám tady ještě tu trojku, kterou jsem zkoušela vlastně v tom posledním videu. Doporučuji každému, kdo má rád lehký make-up, který opravdu splývá z pleti. A upřímně budu teďku jedničku používat úplně poprvé. Já jsem si ty odstíny ještě donedávna míchala, nebo jsem používala trojku, protože jsem byla natřená samoopalovákem. A míchala jsem si to, protože jsem nebyla úplně bílá, ale už jsem neměla to vlastně barvu. Jako mám chvíli po natření, že už to bylo mírně vybledlý, ale vypadá to velice dobře, už jsem to zkoušela i tady na krk. Má to ten žlutej tón, což já potřebuji, já jsem žluťák, i když ten obličej mám růžový, tak důležitý je vlastně zbytek toho těla. A nanesu to samozřejmě, jo, tady mám houbičku taky od X1. Kdo viděl video, tak ví, ona má i k tomu takovej kryt. Make-up je na mě hodně světlej. Takže jsem si do toho měla asi kápnout maličko té trojky. Takže pokud jste bledulky ještě bledší než já normálně, tak si myslím, že tenhle ten odstín vám půjde. Já miluji, jak on vypadá na té pleti. Jo, můžete si všimnout, že on opravdu tolik nekryje. Takhle to by to vypadalo, kdybyste to použili na vaší aknoznější pleť. Ono se opravdu nedá vrstvit, takže pokud máte takovou tu mírně problematickou pleť, takovou jakoby normální, tak si myslím, že úplně v pohodě pro vás. Použiju tedy korektor od Benefit Cakeless Concealer, který použiju na zakrytí vlastně těch nedostatků, který mi vykukují a nechci, aby vykukoval.
Jako pudr použiju tenhle ten sypký minerální pudr make-up, taky od X1, taky dělala jsem na něj recenzi, takže pokud vás zajímá vlastně recenze na tuhletu značku, tak se určitě mrkněte na poslední video. No a já přemýšlím, jak to udělat, jestli si nalíčit obě dvě oči stejně, nebo se inspirovat od Niky a nalíčit každý oko jinak právě jinými odstíny, abychom viděli vlastně, jak to vypadá. První stín, který použiju, je tenhle ten odstín Crazy. Právě ten, jak jsem zkoušela, ten vypadá úplně nádherně. Tak krásná barvička, jde víc do fialova teda. Že to není už tak teplý, ale to bude asi tím korektorem, který tam mám, jak je světlonky, tak jak se to jakoby smíchá. Protože, jo, víš, že on je fakt jako tady teplej spíš, no. Nebudu zastírat, mrzí mě to. Jo, vidíte, že to je docela rozdíl, že tady to je víc do červena, tady to je víc do fila, ale takhle, mrzí mě to z toho důvodu, že jsem se těšila na tenhle ten odstín, ale to se bude dát zachránit, když to smíchám s nějakým hnědým, právě tady tím odstínem. Nicméně jako takový odstín je to krásný. Ale nemůžu to takhle jako omlouvat, to ne. Jinak na to používám štětec od MACu 217, ten už mám strašně dlouho, tyjo. Teďko použiju tenhle ten odstín hružový, ten je nádherný, jmenuje se to Dance Party, teď jsem do něj sáhla. Neudělala jsem to před kamerou, nevadí, každopádně koukněte se na to, to je prostě paráda. Já prostě miluju tady ty odstíny, já jsem úplně uchyl na to, fakt jsem na to uchyl. Protože v tady těch odstínech právě nádherně vynikne zelená, modrá a šedá barva očí. Hnědý jako, hnědým sedne všechno, to si budeme povídat. Ale hnědý nejvíc vynikne spíš té zelený barvičce, jo. Ale tady to jako to, bum, to prostě jenom vyleze ta barva očí a je to paráda. Použiju štětec od Morphe M507, je to taky novinka, koupila jsem z toho společně právě s tou paletkou, že jsem chtěla nějaký takovýhle tenoulinkatej, malinkatej štěteček. Jako to jsem jenom lehce projela ten stín, jo. Teďko používám odstín Perfectionist, který využívám jako transition stín. Možná jsem ho měla použít jako první, ale nevadí, uvidíme. Já jsem se upřímně vůbec nenaplánovala, jaký líčení udělám, prostě to je všechno pokus omyl. Beru znovu odstín Crazy, který tady trošičku roztahám. A k nanášení používám štětec od značky Noir, to je česká značka. Setřu si z toho malého trošičku ten pigment, no, trošičku víc. A Perfectionist nanesu vlastně taky na ten spodek, jo, abych to měla všude stejně. Teďko použiju korektor a vytvořím s tím cut crease. K tomu použiju zkusený štětec od Noir, který je syntetický, je hodně plochý, takže na to úplně ideál. Právě toho korektoru použiju tenhle ten štětec od Real Techniques, je to přesně Brown Highlighting Brush. Upřímně teďko nevím, který odstín vzít. Zlatý nebo... fakt nevím, tyjo. Použiju teda ten metalický do růžova, to je odstín buží. A ani jsem tam nemusela dát tam ten předchozí růže. Jak říkám, já jsem fakt nevěděla, co budu líčet. Fakt nevím. Nic jsem se nepromyslela. Vezmu si trošičku víc toho Dance Party od stínu, o kterém jsem říkala, že jsem ho nakonec používat nemusela, ale nakonec ho teda využiju sem ještě jednou a víc ho zvýrazním. Na ten štětec je fakt super na ty detaily, tady jsem to špatně rozetřila, ale šup, krásně se tam dostanu, to je paráda. Teďko použiju trošku toho nejsvětlejšího Certified a nanesu se takhle
Tak já jsem ten buží jsem nanesla do vnitřního koutku, ale chci to tam trošku světlejší. Takže použiju I'm in it, což je tenhle ten lesklý, už jsem do něj sáhla. Bílej lesklý, ale jde takhle do růžova. Tak jsem zvědavá, co to udělá. Když to vypadá hezky. Ale něco mě napadlo. No ne, to tady na ten přechod. Juuu, to se mi líbí. Teďko použiju moje oblíbené tekutý linky od Anastasia Beverly Hills. Je to snad jediná tekutá... Beverly Hills? Dobře, jsem řekla dobře. Ale je to snad jediná takhle tekutá linka, kterou tady mám, jinak tady mám a moje oblíbené fixky. Na druhý oko použiju fialovější odstíny, ale chci je nakombinovat s těma broskovějšíma, s těma tělovějšíma, tak uvidím, co to udělá. Jako první použiju odstín Not My Journey. Kdyby mě tohle ten stín zklamal. Ne. Na ten jsem se upřímně taky těšila. Sekundu, jestli ho nemám náhodou v té druhé palece. Jo, mám tady stejný. A vidíte, že mi flekatí a jak s ním pracuju, tak jakoby mizel. To je ale docela zklamání, hala. Ale něco mě napadlo, protože ten korektor už tam mám nějakou chvíli, tak jestli to náhodou na to špatně nechytá. Takže já udělám takový menší podvod, i když vlastně kdybych si normálně líčila ty oči, tak bych si to dávala úplně na stejno. Že tady ten korektor jsem nechala docela dlouho schnout na tom víčku. A stojte při mě všichni svatí, ať si nesmažu nic tady. A zdá se, že to je lepší. Hele, je to lepší. Ale ještě radši mlčím. Kdybych jako moc dopředu takhle se radu, ale ne, hele, vypadá to mnohem líp. Takže určitě doporučuji nelíčit si jenom jedno oko, abyste tu podkrvku nechali úplně zaschnout. Protože to můžete teďko vidět, že tam prostě ten rozdíl je. A použít podkladovku. Ne korektor. Takže znova Love Handles. Tady opatrně začnu. Tady je to bordel. Ale je fakt, že práší. Hodně práší, do toho sahnete a je tam toho celkem dost, takže bacha s tím. Teď vezmu Perfectionist. Ten nanesu přes ten Love Handles. OK, takže já potřebuji víc těchto štěců. Tak a teď ten Perfectionist. Nanesu takhle přes ten okraj stínu tady, abych vytvořila ten přechod. Tak já teďko použiju odstín My Man. Tam přidám trošku víc právě tý oranžový. Ale jenom maličko. A do vnitřního koutku si nakombinuju tu žlutou a tu Certified, tu světlonkou. No joke, a Certified, prostě světlá a žlutá. Takže tady chci tu takovou tu dožlutá, ale nechci jako úplně, možná si nakombinuju maličko s tím Certified. Perfectionist. A na spodní víčko nanesu takhle tu černou. Jediná nevýhoda, já jsem vůbec nedala na spodek tu podkladovku. Takže uvidíme, jak to chytá bez podkladovky. A použiju tenhle ten stín Oh Hello. Tak ta linka se mi trošku nepovedla. Udělala jsem jí malý, trošku víc, než jsem původně chtěla. Já si jenom nalepím řasy a hned jsem zpátky. Teďko si vykonturuju obličej Hoola bronzerem, protože potřebuju dodat do toho obličeje trošičku barvy. Jak si můžete všimnout, tak ten obličej, jak je jednobarevný, tak je to takový nic moc. Můžete si všimnout, že rázem ten obličej dostal nějaký tvar a barvu. Teď si jsem 100% jistá, jestli ten záběr tam mám, tak pro jistotu to říkám znova a to je, že jsem použila tuhle univerzální tvářenku od X1 Cosmetics.
Je to odstín Jet Set Glow, můj nejoblíbenější právě. Ten odstín je právě univerzální, ten odstín je úplně nádherný. Takže kdyby vás zaujal a chtěli byste ho, tak určitě využijte kód Terry na českém e-shopu Stay Unique. Budete tam mít nějaký ty korunky dolů. A teďko použiju rozesňuji z téhleté rozbité paletky od Makeup Revolution. Bohužel ty paletky moc dlouho nevydrží, protože tu mám i prasklou, prostě nevydržela mi. Ale to, že se takhle rozpadlo, to je moje chyba, ale takhle mám prasklou i tuhletu. Nicméně dá se to tím zavřít ještě a na kvalitě vlastně neubírá. A použiju tenhle ten béžovej neutrální, trošičku si ho smíchám s tím světlejším, protože nechci nějak barevnej barevně výraznej rozjasňovat. Teďko si přestříkám obličej tímhletím setting sprayem od NYX, protože jak to mám hodně pudrový, protože jsem tam snažila trošičku zakrýt nějaká ta místa, tak jsem k tomu právě použila ten pudr make-up. A je to moc pudrový a to já nechci, chci, aby se to trošičku sedlo. Jo, to se vám taky může stát, že se moc zapudrujete a teď co s tím, ježišmarja, co s tím? Na to jsou právě nejlepší setting spray, že přestříkáte ten obličej a ten pudrovej, přehnaně pudrovej vlastně finish trošičku ustoupí. A jako rtěnku použiju tuhletu Sweat od NYX, moje oblíbená, to odstín Dying the Days. Takže co říkám na tohleto paletku? Hele, za mě upřímně je to velká úleva, protože jsem opravdu čekala velice špatnou pigmentaci a čekala jsem, že se mi s nimi bude špatně pracovat, s těmi stíny. Čekala jsem, bála jsem se, že ty stíny, které jsem tady zkoušela, ty stejný, že budou stejný. Až teda na ty dva, což mi přijde jako veliká blbost, tam mít dva stejný stíny, tak to je prostě tak, asi tak jediný mínus. Jo, ale jinak za sebe říkám, že ta paletka má moc hezkou pigmentaci, ty odstíny se mi strašně líbí. Líbí se mi, že jsou tady metalický, že jsou tady matný, že jsou tady zastoupení právě studenější, ty fialový, pak jsou tady právě tady ty odstíny, já to prostě zbožňuju. Ale příště použiju jinou podkladovku, aby mi ten stín tenhle ten nešel tolik do růžova, ale aby byl právě do té červený, teplejší. Jinak já jsem opravdu nadšená, protože se mi s tím pracovalo moc hezky. Jak jste si mohli všimnout, tak i ta fialová právě po použití kvalitnější podkladovky, tak se ten stín chytl moc hezky. Zkusila jsem to, co jsem zkusila nalíčit, bylo to fakt takový za pochodu vymýšlení. A určitě se trošičku víc odvážu, vyzkouším toho trošičku víc, protože tahleta paletka, to nemůžu nechat jen tak. Tak to by bylo ode mě všechno, řekněte mi, co si o tahleta paletce myslíte, jak se vám pozdává a tak dále. A já se na vás budu těšit u dalšího videa.